dnešní díl je totální masakr. Skoro mám pocit, že všechno, co vám chci říct, do dnešních 90 vteřin prostě nevejde. A to ještě nesmím zapomenout na tu nejdůležitější. Máte některou z figurek Disney Infinity, tak už je od dnešního dne prostě nepotřebujete. Projekt Infinity byl k dnešnímu dni kompletně ukončen a studio Avalanche Software rozpuštěno. Přitom nejde o to, že by si hra nebo hračky vedly špatně, jen nedosáhli akcionáři svých očekávání. Promiňte mi ten výraz, ale moje tvář je tak nějak unavená z těch novinek okolo Mass Effect Andromedy. BioWare drtivou většinu obličejů v Andromedě vylepšilo. Patch opravil více než 200 různých chyb. Můžete urychlit přelet z jednotlivých planet a rozšířil se i inventář. Tým přitom stihl aktualizovat ochranu Denuvo. Piráti si tedy opravenou verzi nezahrají, alespoň zatím. Kingdom Come Deliverance odtajnil, kdo dabuje ve středověkém RPG hlavní postavy. Mezi castingem zazněla jména jako Brian Blessed nebo Tom McKay. Hra nakonec bude obsahovat kolem 60 hodin dialogů a 3 hodiny cutscene, což svědčí o velikosti více než dost. Tak hýbaj, já jsem nahypovaný už dost na tohle, Danieli, tak nucoš, vydat ti to, ne? Znělo to dost staročesky, že jo? Slovenské studio Poetic přišlo na Kickstarter s žádostí o $50,000 na jejich RPG Sacred Fire. A povedlo se. Mimochodem, pokud se díváte na 90 vteřin v den, kdy vychází, tak můžete tvůrcům stále pomoci. 24. května odstartuje vůbec první festival virtuální reality v Praze, Czech VR Fest. Součástí je i turnaj ve hře Space Spire Trainer, do kterého se můžete kvalifikovat i vy. Nevadí, že nevlastníte VR, stačí přijít do některé z přátelných heren, které VR samozřejmě vlastní. Všechny informace najdete v popisku a v pozvánce na Facebooku. A Indian má pro vás 2 VIP lístky, které můžete právě teď vyhrát. Stačí se vyfotit, jak sledujete 90 vteřin. Následně fotku sdílet na Facebooku, Instagramu nebo Twitteru. Stačí přidat do popisu fotky hashtag 90 vteřin. Nicméně podle hashtagu vás potom budeme dohledávat. Je to na vás. Čím originálnější, vtipnější či prostě spontánnější fotka, tím lépe. Těším se, co za zajímavé fotky vymyslíte. Nicméně neprošvihněte tuhle šanci. Samotné lístky stojí 4499 korun. A to je docela dost. Takže více informací na checkvrfest.com. Já vím, kvůli těm lístkům jsme to ale přetáhli, co? Čas to ukončit. Ahoj za týden. Díky moc za podporu 90 vteřin. Budeme rádi za like či sdílení této epizody, pokud se vám samozřejmě líbila. Není to tak, že bychom vám mířili bazukou na hlavu. Gelu, ale vážně. Opakovaný vtip není vtipem.